Náš závod je továrnou budoucnosti. Máme nejmodernější technologie pro pečení sušenek a oplatek. Stali jsme se největším závodem Mondelez International v Evropě. Našim zaměstnancům nabízíme stabilní profesní růst. Loni jsme ohlásili investici 1,5 miliardy korun do výrobní linky Oreo. Po roce přicházíme s další investici 1,3 miliardy do rozšíření výroby čokoládových oplatek inovovaných podle oblíbených Fidorek. Obě investice přinesou dalších asi 240 pracovních míst. Opava dala Česku Fidorku. Mondelez přináší oblíbenou českou pochoutku na globální trh jako Milka Choco Wafers, Cadbury Roundies. Jsme hrdí na svou opavskou tradici, kterou dnes dále rozvíjíme i díky tomuto městu. Pokud jste dnes neměli svou Fidorku, tak tento večer budete mít příležitost. Fidorka inspiruje svět. Díky za vaši přízeň.